Je to další video. Jedna z těch věcí, která mě teďka zaujala, byla ta, že Zlínská filharmonie, neboli Filharmonie Bohuslava Martinů, slavila 80letý výročí. A já jim prostě obrovsky gratuluju, protože je to prostě velká věc. A Zlínská filharmonie je úžasná a já mám k ní spojené ty začátky hudební, začátky dirigovací, začátky skladatelský, začátky bubenický, prostě je to pro mě absolutní srdcovka, i když je pravda, že nikdy jsem nebyl oficiálně členem Zlínské filharmonie, tak jsem tam spoustu let hrál jako taková jako externí výpomoc. Někdy to bylo tak, že jsem tam byl třeba i celý měsíc v kuse každý den a bylo to úžasný. A oni měli teďka živý přenos koncertu, běželo to na ČT Art. Mimochodem Art je úplně boží kanál. Já se na televizi vůbec nedívám, ale když, tak prostě Art je fakt teda jako boží. A měli tam ten koncert, byli tam i všichni šéfdirigenti, nebo ty všichni poslední šéfdirigenti, kteří tam byli. Bylo to prostě úplně úžasný. A co mě teda neskutečně jako potěšilo, bylo to, že tam hráli bolero. Každý bubeník asi ví, že hrát bolero je obrovská výzva. Dá se říct jako dost náročná věc. I když jsou to 2 takty pořád dokola, tak je to opravdu náročný hrát to celou tu dobu, dynamicky to udržet a vůbec to udržet v hlavě, protože když to hrajete, tak třeba po 3 minutách už se vám to začne trošku jako slívat ty 2 takty. Je to fakt jako, není to jednoduchý. A hrál to můj profesor Gregor Kruer. Teďka jsme kamarádi, dá se říct, a je to úplně úžasný člověk. A on mi vlastně dal veškerý základy na konzervatoři toho orchestrálního hraní, tím, že on je původem z Německa, má tam vystudovanou vysokou školu, myslím si, že hrál i v nějakých německých orchestrech, nevím, jestli přímo v Berlínské filharmonii, to bych kecal, ale v nějakým prostě opravdu jako velkým orchestru a je tam prostě ta německá preciznost, ta se prostě nezapře. A on to tam hrál jako solo bubínek, tak to se mi jako hrozně líbilo, poslouchal jsem to, bylo to naprosto jako fantasticky zahraný, nejenom od něj, ale prostě od všech. A co mi úplně na konci rozsekalo, tak jsem viděl v tom záběru, když to tam kamera zabírala, takže on to vlastně celou dobu hrál s mými paličkami, které jsme vlastně vyrobili ve spolupráci s Balbex, což je firma, která mě zásobuje paličkama a moc jim děkuju, ještě jednou i tady tímhletím. Každopádně já jsem mu jedny ty paličky kdysi dávno věnoval, protože to jsou paličky přesně na tady to hraní, na takovýto citlivý orchestrální hraní. Je to úplně jiný druh paliček než na bicí soupravu a hrozně mě potěšilo, že to hrál s těma mýma paličkama. Tak to mě úplně až jako doslova totálně dojalo a to bylo prostě úplně úžasný. Takže moc děkuju, Gregore, že jsi mi takhle udělal reklamu, kterou jsem asi poznal jenom já, protože málo kdo si toho všimnul, ale prostě moc si toho vážím. Bylo to úžasný. Teď jsme se nedávno viděli, tak jsem mu dal nový pár, tak jsem rád aspoň, že to skutečně, že používá ty paličky a to je prostě nejvíc úplně. No ale to, že mluvím o Zlínské filharmonii, není úplně jenom tak jako náhoda a není to jenom tak, protože chtěl jsem vám říct, že příští rok v únoru 2027 budeme mít spolu 2 koncerty, kdy Zlínská filharmonie se ujala mýho projektu, který mám v hlavě už strašně dlouho. Já nevím, už prostě přes 10 let nad tím přemýšlím a pak jsem si řekl, prostě půjdu do toho, budu to realizovat. A to je to, že jsem chtěl vždycky udělat symfonické verze kapel Linkin Park a Imagine Dragons. A je to můj takový vedlejší projekt, který mám tady prostě v hlavě vzadu už hrozně dlouho, už mám nějaký skladby rozpracovaný. No a já mám velkou radost, že se toho Zlínská filharmonie ujala, že to vzala pod svoji takovou nějakou záštitu a že to spolu provedeme. Takže na to se obrovsky těším, že spolu budeme spolupracovat. Já mám totiž se Zlínem spojených hromadu zážitků, tím, jak jsem říkal, že tam byly moje začátky. Je to pro mě vždycky radost objevit se v tom krásném sále, který je naprosto nádherný, akusticky je úplně boží.
na symfonickou hudbu. A je to jako kdybych přijel prostě domů. Je to úžasný. I když, jak jsem říkal, nikdy jsem nebyl jako oficiální členem, tak nevím, jsem na to prostě pyšnej, že jsem mohl s nima tak několikrát spolupracovat, jednak jako hráč na bicí a už jsem s nimi dělal i jako dirigent, že jsme dělali vlastně jeden z těch prvních koncertů, co jsem aranžoval Janka Ledickýho, tak jsme tam spolu dělali a dělali jsme tam koncert, ve kterým jsem dokonce Pavlínku požádal o ruku přímo tam v tom sále během koncertu. Takže mám s tím sálem spojenou opravdu jako hromadu zážitků. No a když tam v té televizi hráli ten koncert, tak jsem si vzpomněl i na ten můj zážitek, když se ten sál vlastně otevíral, když ho postavili a to kulturní centrum ve Zlíně, tak když tam byl ten zahajovací koncert, který vlastně taky snímala televize a já jsem tam zrovna byl na výpomoc a hrál jsem na Adue Činely a dirigoval to Standa Vavřínek. Teďka už je to pro mě vtipný, ale tenkrát to byl jako docela zásadní moment pro mě. Hráli jsme nějakou skladbu, už nevím přesně co, ale můj úkol byl, já nevím, asi nějaký 2 údery na ten činel za celou tu skladbu, která trvala jen 10 minut. A já jsem tam tak počítal ty takty a už jsem se chystal a byl jsem u 151. Vstal jsem, vzal jsem si do ruky ty činely, hezky jsem si je rozezněl o nohu, jak se to má, aby prostě měli rychlejší náběh s tím zvukem. A teďka na mě namířila ta kamera, protože to vždycky vypadá dobře, že jo, v televizi, když týpek práskne do činelů. A teďka přišel ten moment, já jsem jenom viděl toho Standu Vavřínka, šéf dirigenta, jak se na mě podíval takovým jako neúplně hezkým pohledem. A já jsem přesně viděl, o co jde a říkal jsem si, sakra, úplně jsem zrudnul, totálně se mi zbortil celý svět. A já jsem si jenom sednul, položil jsem ty činely zpátky do stojanu a jenom jsem tam tak seděl a říkal jsem si, že jsem úplně marnej, že prostě nejsem schopen zahrát ani jeden jediný úder na činely, že prostě, že na to nemám, že skončím s hudbou, že všechno prodám, že půjdu dělat zpátky elektro, začnu opravovat zesilovače a že prostě já nevím, co si to nalhávám. A tenhle ten pocit úplně totální sebelítosti a já nevím čeho všeho, tak ten jsem měl asi já nevím 14 dní nebo snad měsíc, prostě to bylo neuvěřitelné. Já jsem si tím úplně zžíral a úplně mě to jako takováhle jako blbost, ale tím, že to byla blbost a já jsem to nezvládnul, tak mě to úplně totálně sejmulo. A vím, že každý bubeník má takovou historku nějakou podobnou. Ale a já jich mám taky hodně, jako víc takových věcí se mi samozřejmě stalo. Ale tenkrát to bylo úplně, nevím proč, tady v tenhleten moment to bylo, prostě jsem měl pocit, že to tam jako mělo být. A je to něco, jako když činelista nedá úder v české hymně, kde je vlastně jeden jedinej. A prostě to neprošlo. Takže na to jsem si vzpomněl a teď po x letech se stala taková krásná věc, že jsme hráli v Olomouci na Andrově stadioně, kde jsem dirigoval s Petrem Jandou, kde jsem udělal aranže v rámci jednoho koncertu. Myslím, že i flereti tam byli, se kterýma jsem dělal. A byl tam právě ten Standa Vavřínek a ten zase dělal s Richardem Krajčem. Prostě jsme se tam jako střídali, jako dirigenti. A měli jsme společnou šatnu a bylo to prostě úžasný, to bylo něco, jako on byl pro mě vždycky jako velký vzor, jako dirigentský, protože když jsem začínal v té filharmonii, tak jsem vždycky ho tam sledoval na těch zkouškách, jak to dělá a tak. A mám k němu prostě obrovský respekt, protože prostě dělá to skvěle. A tak jsme se tam objevili v té šatně, povídali jsme si a mám z toho obrovskou radost, že se ten kruh tak hezky uzavřel, tak jsem mu říkal tady ten pocit, který jsem měl tady z toho koncertu, tak jsme se tomu jenom zasmáli a bylo to hrozně hezký. Každopádně, kdyby mi tenkrát někdo řekl, když se mi to stalo, řekl, hele, buď v klidu, za nějakých 10 let
budeš tady s tím dirigentem ze společné šatně a budete spolu dirigovat nějaký koncerty. A já bych mu řekl jako, co? Se úplně zbláznil, ne? Takže chci tím říct, že je to někdy opravdu zajímavý, kam nás to zavede a jak si někdy člověk nevěří a i přesto se dostane někam, o čem se mu předtím ani nesnilo. A toho si jako moc cením a jsem rád, že se mi tyhle ty zážitky tak jako pořád vybavují, že se k tomu jako vracím, aby mě to házelo pořád trošku na zem, abych si toho vážil, do co mám, protože je pravda, že občas mám takový pocit takové jako, ne že nevděčnosti, ale že si říkám, že se furt jako plácám, že by to mohlo být lepší a že se pořád nějaký úspěch nedostavuje. A přitom, když se tak na to jako ohlídnu zpátky, tak se mi vlastně podařily věci, o kterých jsem předtím ani opravdu nesnil, že se mi vůbec jako ani v tom nejlepším snu jsem si to nepředstavoval, že by to tak někdy mohlo být. Tak jenom chci říct, že je fajn si tohle uvědomit a přesně tohle se mi vybavilo zase, když jsem viděl teďka ten koncert Zlínské, že jednak spolu budeme spolupracovat, budeme dělat spolu tady ten můj projekt a i tady s tím Standou Vavřínkem, co se vlastně všechno stalo, tak to je jednoduše úplně úžasný. A vlastně to je asi taky jeden z důvodů, proč si tyhle ty videa točit, protože když takhle mluvíte, vyprávíte ty věci, tak si to tak v té hlavě tak nějak srovnáváte, protože jako málo kdy se člověk donutí si jenom tak sednout na gauč a říct si nějaký takovýhle věci nebo nějaký pocity. Já třeba občas dělám takový to, že si říkám, za co jsem vděčnej. Dřív jsem to dělal každý ráno před meditací, teďka poslední dobou mám ty rána takový trošku jako divočejší, tím, že hodně špatně spím. Nebo respektive spím dobře, ale hodně špatně usínám, takže já usnu prostě hrozně pozdě a pak ten den mám takový trošku rozbitější, ale je to fajn o tom takhle mluvit, baví mě to. A pokud to bude bavit i někoho se na to dívat nebo to poslouchat, tak za to budu rád. Tak se mějte krásně. Čau.